Vy jste se v tom klubu nepral poprvé, že, pane Tomane? Berete se rád? Co klient spáchal nebo nespáchal v minulosti, nemá žádnou souvislost s tím, zda je viden ve věci, o které jste psala. Krausův posudek byl chybný. Jen to samo o sobě je důvodem k obnově řízení. Nehledě na vše ostatní. To se nechte k soudu, pane Mareši. Já jsem dala v šanc svoji pověst. A nejsem si úplně jistá, kvůli komu. Jednou rvácí žáku. Vždycky rvácí žáku. Nikdo se mnou nemazal. Od začátku měli všichni jasno.